Naše škola byla založena roku 1951 na základě poptávky po rybářských a vodohospodářských odbornicích. Těžkou si lze představit vhodnější lokalitu pro založení rybářské školy, než je právě Třeboň, která se nachází v centru rybniční oblasti. Právě tady na Třeboňsku působili nejznámější rybníkáři historie, jako byl Mikuláš Rutard, Štěpánek Netolický nebo Jakub Krčín z Jelčan a Sedlčan, jehož jméno právě naše škola nese. V době založení školy byl vyučován pouze učební obor rybář a až v pozdější době škola získala možnost vyučovat dvouleté nástavové studium rybářství, které tedy bylo jakoby navazujícím studiem na učební obor. Volba to byla jednoznačně dobrá, protože ti nejlepší žáci z učebního oboru mohli pokračovat ve studiu a i teďka zpětně, pokud můžeme vyhodnotit, tak právě tyto absolventi zastávají technické funkce nebo vyšší funkce na, buď v rybářských podnicích, na fakultách, například rybářství a ochrany vod, anebo pracují i v zahraničí. A dovolte, abych vám představil vedoucího střediska Jakuba Mráze. Ahoj. Ahoj, Honzo. A zároveň je to náš absolvent, který absolvoval tříletý učební obor s dvouletou specializací rybářskou. Dala ti naše škola všeobecné a odborné základy pro vykonávání této funkce? Důležitá pro mě byla samozřejmě hlavně praxe, kterou jsme na učilišti vykonávali, díky které jsem se dostal na všechny obory, které jsou na našem podniku běžné, jako je líhňář, výlov rybníků, vápnění, hnojení, a tyto poznatky jsem potom mohl použít i při vykonávání své funkce. Jak, Jakube, vidíš dnešní mladou rybářskou generaci? Mám radost toho, že i v dnešní uspěchané době vidím spousta mladých kluků zabývající se přírodou, chovem ryb. Co se týče uplatnění, to vidím reálně v podnicích, které se zabývají chovem ryb, jak produkčním, tak i sportovním. Další výrazný posun pro školu nastal v roce 2008, kdy jsme získali právo vyučovat maturitní obor vodohospodář. I tento obor byl iniciován na základě poptávky praxe. Jsme jedinou školou, která vyučuje právě tento obor, a jedinečnost spočívá zejména v tom, že naši žáci mají možnost vykonávat praxe v reálném prostředí na smluvních pracovištích HKO Třeboňsko, Národní park Šumava, Povodí Vltavy a nebo na smluvních pracovištích všech větších rybářství v rámci celé České republiky. V rámci studijního oboru ekologie absolvují naši studenti zajímavou praxi v zajímavém prostředí parku exotických zvířat Dvorec u Borovan. Tohle je moje kamarádka Nina a její manžel Ugas a starám se o ně. Úspěšnost našich žáků, respektive absolventů, je dána důrazem, který klademe na reálnou praxi. Propojení s praxí považujeme za naprosto zásadní pro uplatnitelnost absolventů a škole, respektive žáků, se právě toto vrací následně v možnosti uplatnění na pracovním trhu. Řada absolventů se vydala vlastní cestou a velmi úspěšně podniká v oboru, a vy se můžete podívat na našeho absolventa Lukáše Krásu. Na rybářskou školu mám krásné vzpomínky, nejen na ty zážitky s těma rybama, s učitelema, s vychovatelema, ale ze spolužáky, ale i na vlastně odbornou stránku věci. Na škole už jsem se začal zabývat vlastně trávicím traktem ryby a začal vyvíjet námady a nástrahy pro sportovní rybolov. Vývoj námad a nástrah jsem rozšířil vlastně o rybářské potřeby a vrátil jsem se taky k tomu, k svému koníčku i vzdělání hospodáře, k tomu, co nejvíc miluju, a to je vlastně chov ryb a genetice a trávení ryb. Takže teďka v současné době vlastníme rybářství. To je vlastně sportovní revír v hektarech, 30 hektarů, a pak následně i malou líheň, kde si vlastně vytíráme své vlastní ryby. Tak rybařina vlastně, to je celý můj život, a jedna z věcí, která mě strašně moc mrzí, a to je to, že se nemůžu znova vrátit naspět na rybářskou školu v Třeboni, protože na to vzpomínám úplně nejradši. A závěrem bych asi to shrnul jednou větou. Na konci je vždy ryba. Nejkrásnější je příběh, který předcházel. Škola se samozřejmě snaží zajistit žákům i zahraniční praxi, kde mají možnost se seznámit s rybářstvím v jiných zemích. A zároveň si v rámci praxe mohou vylepšit znalost cizích jazyků.
Pokud bych měl zmínit státy, s kterými spolupracujeme, tak samozřejmě musím uvést zejména Francii, kde máme partnerskou školu v oblasti Girán, která se zaměřuje na chov platýze. A pro nás, pro rybáře, asi nejzajímavější je destinace v partnerské škole v Norsku, která se nachází na ostrově Skjervøy, kterým prochází 70. stupeň severní šířky. Zde mají žáci možnost se účastnit praxe na odchovnách lososa. No a co je v Norsku samozřejmě nejpopulárnější, mají možnost se účastnit mořského rybolovu. A náš absolvent, musíme se pochlubit, ulovil tresku, která vážila více než 22 kg. Jsme spíše menší školou, jak my říkáme, rodinného typu. Počet žáků se pohybuje zhruba do 250. Má to velké výhody, protože všichni naši zaměstnanci, učitelé, vychovatelé i učitelé odborného výcviku znají každého žáka osobně. Škola má nadstandardní vybavení a tady bych zejména rád zmínil vybavení našich laboratoří, učebny hydrologie a jazykových učeben. Jsme u hydraulického žlabu, ve kterém ukazujeme, jak proudí voda přes jezová tělesa. To nahoře je horní voda, dole se vystavuje spodní voda. Když se spodní voda dostane až k jezovému tělesu, vytvoří se tam vír, takzvaný zpětný válec. Niť nám ukazuje proudnici, když se ta niť začne třepat a když se začne točit, tak je v tom vodním válci. Jev je životu nebezpečný, když tam spadne člověk, tak se v tom vodním válci zpravidla utopí, protože síly jsou tak obrovský, že se z něho nedostane. Školní areál je v podstatě komplexní. To znamená, že se v jeho areálu nacházejí jak škola, tak oba domovy mládeže a školní jídelna. Součástí areálu jsou i vlastní sportoviště, kterými škola disponuje a žáci je mohou využívat nejen v rámci výuky, ale i v rámci volnočasových aktivit. Na ty klademe poměrně veliký důraz a žáci mají možnost zapojit se do řady činností po škole a tady stojí zejména za zmínku kroužek akvaristiky, teraristiky, včelařství, posilování. Samozřejmě také sportovní rybolov, který je velmi atraktivní, myslivecký kurz a nesmíme zapomenout na kurz potápění. Jedním z nejatraktivnějších je právě kroužek potápění, který probíhá celý rok a je zakončen soustředěním v Chorvatsku, takže se jedná o potápění v moři a ten je opravdu žáky nejvíce vyhledáván. Praktická výuka učebního oboru rybář probíhá zejména na smluvních pracovištích rybářství Třeboň, ale samozřejmě pro komplexní výuku realizujeme praxi na pracovištích rybářství Nové Hrady, Hluboká, Štičilí, Hentábor, po případě Kaplice. Vzhledem k tomu, že pro naprostou většinu našich žáků je zásadní koníček sportovní rybolov, naše škola nabízí svůj soukromý revír, kde jsou nasazeny trofejní ryby a žáci tady mohou trávit svůj volný čas. Je pro mě obrovskou ctí, že rybářskou školu v Třeboni můžu studovat, protože to tu má dlouholetou tradici, která doopravdy sahá až ke kořenům samotných rybníků tady v okolí. A já jsem se vždycky věnoval hlavně praxi, ale místní škola mě dodá nejenom a zlepší praxi, ale i teorii. Takže jsem rád, že tu můžu být a myslím si, že mi to hodně dodá při následujících expedicích. V rámci studia naši žáci získávají spoustu benefitů. A tady bych rád zmínil zejména řidičské oprávnění na osobní automobil, na traktor, samozřejmě loděvodské zkoušky, oprávnění na práci s motorovou pilou, případně křovinohozem a elektrickým agregátem.
Máme vlastní motorový člun, který se používá nejen pro výuku při získání loděvodského oprávnění, ale i v rámci sportovního rybolovu, kde se žáci učí pracovat s echolotem. Velmi atraktivní se oblast Třeboňská stává zejména na podzim, kdy probíhají rybářské žně, to znamená rybářské, to znamená výlovy rybníků, kterých se právě naši žáci aktivně zúčastňují. Studijní obor je zakončen maturitní zkouškou a po jejím úspěšném absolvování mohou žáci nastoupit buď přímo do praxe, anebo pokračovat ve studiu například na fakultě rybářství a ochrany vod, s kterou máme spolupráci. Učební obor je zakončen závěrečnou zkouškou a po jejím úspěšném absolvování jsou žáci přijati do cechu rybářského se vším, co k tomu patří.